Dobrý den, vítejte u návodu, jak si vyrobit jednoduché květy na větvičku nebo strom přání. Je to aktivita, která spojuje zážitek s výtvarným tvořením a to výtvarné tvoření jsem vymýšlela tak, aby bylo nenáročné ze snadno dostupných materiálů. To znamená, aby jsme si to mohli vyrobit i v domácích podmínkách, případně i s menšími dětmi. A pokud je někdo takový větší tvůrce nebo pro starší děti, jsou možnosti, jak si ty kytičky ještě více vymazlit a více nazdobit. Určitě těch možností je spousta a fantazii se meze nekladou. Takže aktivitka spočívá v tom, že si napíšeme nějaké naše tajné přáníčko na kousíček papírku a ten si uschováme. To je jedna věc, přemýšlení o tom, co si tam napíšeme. A pak je to výroba kytiček. Jak vidíte, budeme k tomu potřebovat jenom několik věcí. Kytička se skládá z takového základu PET vršku, nebo může to být jako jakýkoliv jiný vršek, a nějakého provázku nebo stužky a kousku papíru, nebo klidně to může být ubrousek. Je dobré vycházet ze čtvercového tvaru. Může to být klidně i hedvábný papír a podobně. Použijeme na slepení buď klasické disperzní lepidlo, kdy můžeme kápnout to lepidlo dovnitř vršku, a to je vhodná aktivita i pro menší děti, které pohodlně namačkají ten kapesníček nebo ubrousek dovnitř. A zároveň tam ještě můžeme dovnitř zabudovat to tajné přání. To je jedna varianta. To tajné přání samozřejmě se může zabudovat i do okvětí, tady tímto způsobem. A samozřejmě tím rychlejším způsobem je použít tavnou pistoli, ale kdo nemá, tak vystačí to lepidlo, akorát je teda potřeba si počkat do druhého dne, až kytička zaschne a ještě se nalepí na druhou stranu provázek, případně se tam může dát kolíček nebo nějaká jiná varianta a už se můžou ty kytičky navazovat na větvičky a zdobit. Samozřejmě jde vyrobit i náročnější květ, takový skládaný, třeba s využitím krepového papíru nebo jiných hedvábných papírů, a naskládat to do takového složitějšího útvaru a vyrobit si broš nalepením špendličku a podobně. Těch možností je opravdu hodně. Kytička je opravdu jednoduchá. Ještě možná změním způsob barvení, pokud nevyhovuje bílá barva. Já jsem využila barvení pomocí krepového papíru, když jsem si navrčila růžový krepový papír nebo takový nafialovělý, který silně barví, a kytičku jsem ponořila přímo do té barevné lázně. Takže se zabarvila, nechalo se zaschnout a vznikly takové velice příjemné růžové odstíny. Tam je potom fajn, pokud nemáte větvičku ještě narašenou se zeleným listím, tak je třeba fajn si tam dát k té růžovo-fialové barvě i nějakou zelenou látku nebo stužku, vypadá to pak moc hezky. To je všechno k tomuto návodu. Užijte si zdobení, vyrábění květinových dekorací a stromů přání.